Přeji dobrý den a vítám vás opět u dalšího dílu ze hry Transport Viewer 2 a mé série na mapě regionu Jeseník. Já jsem koukal, co bychom mohli nebo nemohli dělat. Chtěl bych zase nějaký ten průmysl udělat. A tady mě napadlo, my tady sice máme, tady vyrábíme cihly a dovážíme je tady jednak do Písečné a myslím, že ještě někam, jo, ještě do Šuplíkovic, tady nahoru. Ale když se podíváte, tady je cihelná a ta je Česká, potřebuje cihly, Bezručová potřebuje cihly, Jeseník, Bukovice, všechno chce cihly. Bubrovník ne, ale Lipová Lázně chce taky cihly. Trošku problém je s kamenolomem, protože tady, když se podíváte, tady nic není, ale máme tady dva dokonce, což to je v pohodě, vzdáleností. Co se týká vzdálenosti, nemám s tím problém. Problém je výškové převýšení, protože když se tady podíváme na ten terén, jo, tak podívejte, tady jsme někde dole, jo, někde, já nevím, jaká je to nadmořská výška, jo, tady mi to ukazuje, tady jsme nadmořská, ne farma, tady jsme nadmořská výška 250 metrů. Když to tady nahoře, tady je tu vrstevnici, když vemu, tak jsme o nějakých 250 metrů výš, jo, 500 metrů. Takže to je hodně, hodně velký převýšení. A nemá cenu vozit to autíčkama, takže to chce udělat vlak. No a to bude trošku problém. Ale tak co, hle, je to výzva, pak odsud můžeme vozit. Můžeme použít tady tu trať, můžeme vozit do Lipové Lázně cihly a autíčkama do Jeseníku, do Bukovic. Prostě máme tu možnosti mraky, tady to je určitě 193 cihel, tady, no, tady jenom 23, což se teda divím, že těch Bukovic je tak málo, ale tady máme určitě velký odbytiště. A tady ty bezručový, no 85, to taky není málo. Tak, takže my tu uděláme, začneme tím, že tady uděláme nádraží. Tak, nebo tak, spíš začneme tím, že tady propojím ty silnice. Protože já chci to nádraží udělat tak, abych tam mohl případně s obou těch kamenolů brát náklady. Tak, tady takhle bude mít mostík, což nevadí. Tady dám teda silničku dolů. Tak takhle jsem to zrovna nemyslel, takže takhle spíš, tak. Tak. Takhle, ještě No, to je otázka, jestli to, hele, uvidíme. Já sem zkusím tu stanici, uvidíme, jestli to dosáhne na oba ty kamenolomy. Musím vzít teda tady nákladní, uděláme rovnou 240 metrů a zkusíme to. Jo, ale dosáhne to na oba, což je super. Já tu mám možnost, já mám dojem, že tady mám, ne, to jsou zahnutý, nemám tu sklonění stanice. Škoda. Já bych to zkusil ještě tu silnici víc zahnout dolů. Jestli ještě to pomůže trošku tomu, tak třeba takhle. A dát tu stanici až sem. No, hele, je to těsně na hranici, ale trošku jsem si pomohl, jo, je to trošku dolejš, takže... Tak, takže tady bude mít Lipová Lázně Steinbruch, no, to má být kamenolom, tak tam dáme kamenolom, ne rozšíření, ale kamenolom. Tak a teď jak půjdeme dolů? Mně jediný, co mě napadá, je, že to vemem prostě principem semeringu.
To znamená, tady uděláme takovou velkou smyčku, velký tunel pod tím a tím se dostaneme tady dolů nějak na nějakou tu úroveň, ze který už moc budeme moc vycházet. To je jako asi tak jediný, co mě napadá, co bych s tím mohl dělat. Jo. Takže se do toho pustíme a doufám, že tenhle můj nápad nějak vyjde. Tady jsem tu stanici měl trošku víc otočit. Já nevím, jestli já to asi udělám. Jo. Takhle mě to bude stát zbytečně moc, takže já stanici ještě jednou zbourám a otočím jí víc. Je to sice plýtvání penězi, ale otočím jí takhle víc. Tak. This love that you never started, you once destroyed a broken heart that was already shattered. Holding on to what we have to take us to the edge and back. Holding on to what we have to take us to the edge. Super, já to tady trošičku ještě okolo zkrášlím, protože se mi nelíbí, jak to tu je takhle ty ostrý hrany. No, u těch náspů jsem to mohl nechat, tam je to jedno, ale... Tak, a portál tunelu. To tady zkusím ještě, kdybych se tady vyhnul tomu oblouku, ale obávám se, že to bude pálka, jo, takže jenom to zkusím, co mi to nabídne, no jasně, to by byl most jako kráva, za více jak milion, jenom tenhle, kdybych tam dal takhle vino, dobře, to už vypadá divně, no nic, ale tak si tady ten vlak takhle hezky zajede, no, tak. Dobrý, takže to máme. Někde tam musím udělat depo, takže spíš tady nahoře, protože odsud budeme jezdit. Tak já bych tu měl... Ono jako odsud to dál asi pokračovat vůbec nebude, takže já to depo klidně můžu udělat tady, jo, ale uděláme tam takhle kousíček krátký tratě, už jenom z toho důvodu, že nikdy nevím, jo, pak bych to musel předělávat, kdybych třeba změnil názor, jo, takže... Tak.
A máme tu další rok, máme tu nějaký střídavý laminátky. Dirt Glass 107, nevím, proč se objevilo až teď. A přišli nám tady brejlovci. Aha, tak brejlovce možná hned využijem. A ty nákladňáky, to jsem si nevšiml, na to se podíváme. Tak, depo chci. Depo. No, vypadá to dost úděsně. Trošku zvednu okolo. Studený zejf les. Se na to bude muset podívat. A tady ten mostík zbourá. Mně se nelíbí, že je tam na takovým kousku takhle zbytečně most, takže tam dáme násep a to. Tak, no, můžem udělat i trasu, že jo? Můžem udělat i trasu. Takže odsuď. Sem. Bude to šedivý, protože kámen, že jo? Tady budeme plný náklad, čekací doba maximum. Chceme jenom šutráky, tak a tady nenakládat nic. Nemůžu tu trať bohužel využít k tomu, abych zároveň s tím vozil sem materiál, protože jak bych tady vystoupal. No, není dost dobře v mých silách, jo, takže budeme muset udělat tady pak extra vlak do těch Lipových lázní, pokud to tam teda vůbec budu vozit. Tak, tady teda dáme, on to bude do Bobrovník, kámen a je to, jo, pardon, s malým K a měl tam být nákladní vlak, tak. Já tam rovnou můžu vypustit nějaký vláček. Mohli bychom tam hodit tu, nebo hodit, nasadit tu zamračenou, ne, si myslím rovnou. Byly určitě výkonnější než, ne než pomeranč, ale než, víte, co myslím. 1325 kW a ten má, ta má 1000, že jo? Čmelák, aha, jasně. Tak jo, tak tam dáme Eseš brýlovče. Tak. A k tomu samozřejmě vagóny. Vagóny jsem si tam konečně dal, tady ty evropský, co se objevil mod. Takže bychom mohli dát tadyhle gondoly, protože ty jsou perfektní, akorát přesně. Přesně, co potřebujeme. 100 maximální rychlost, takže úplně parádička. Tak, pro začátek to nebudu s tou kapacitou přihájen. Necháme takhle 96. Pak tam to zvýšíme, aby to bylo až na těch 240 metrů. No, takže prozatím je ta lokomotiva až moc výkonná na to, jo? Ale určitě se na ní podíváme, protože tuhle tu ještě nemáme. Ale má bohužel standardní zvuky ze hry. Což je škoda. Ale je to paráda, další české vozidlo. I ty vozy vypadají tak nějak povědomně, i když pravda český. Tady jsou falsy, falls. Co to je za řadu? Píšou to tam. Asi neuvidím, co. Nějaký TL, nevím, nepřečtu to. Tak, že tady vláček se nám plní a my musíme zajistit odbyt, jinak pár cest a konec, že jo. A Cihelna se na to vykašle. Tak, tady jak je plný ten osobák. Narvaný k prasknutí. Tam asi bude muset navýšit kapacity. Na téhle té trati to vypadá. 290, no to nestačí. To nestačí evidentně, to znamená tady
Mě tam teď jezdí 830 s jedním vlečňákem a já tam budu muset zvednout kapacity, protože tohle to je málo. To zbytečně tady ubíráme si cestující. Jo. Takže já tomu zvednu kapacitu. Teď to máme na 85. Peníze máme, takže to obměníme. No, žabotlami ty by byly nejlepší, ale to bych musel elektrifikovat, takže ty nepřichází úvahu. Hele, tady máme hitery. No, 854 se to objevilo nějak brzo, jo. V roce 70 ani nevím, jestli vůbec byla ještě 851, 852. Takže hitry asi nepoužijem. Máme tu, co tu máme za vozy? Konec konců já za to můžu dát i BTX si klidně, že jo? Proč by ne? Oni mají kapacitu 50 a hmotnost 23 tun, takže klidně. Takže já tam asi dám, ty mají maximálku 90. Tady ta souprava, ta je podle mě hrozně těžká. Do Plštokvágen, já nechci tady ty český. Hele, tady, my už tady máme klasiky, no, ale ty jsou pro 14. 14 lidí. Kde máme tu českou soupravu? Doplňte hlače SDBP 66 145 tun. No tak dobře. Takže lokomotivy. Takže jak to uděláme? Že bychom tam taky dali zamračenou. Má stojí 5 milionů a 817 ročně. 100 km za hodinu maximálka. Když bych tam dal lektora, tak ten jede jenom 80, ale má mnohem nižší. Potřebu pomeranč, to je nákladní lokomotiva, to tam samozřejmě vůbec spát nebudu. Čmělák, no to taky není zrovna moc osobní lokomotiva. 90, ale má nižší režii. Kdybych tam dal ještě páru v roce 1970, bych si nepomohl. No tak asi jo, asi tam dáme prostě tu zamračenou. No jo, ale teda to není zamračená, to je brýlovec, ale za brýlovce nebudu dávat BTX, to by vypadalo divně. A když tam dám dvě soupravy BP, tak to bude zase moc dlouhý. Dobře, tak já se na to vykašlu a tam dám toho Hektora. Tak to hold pojede trochu pomalejš. Ono se prdstane. Kolik? Teď tam mám 830, ty stejně jedou 90. No dobře, tak jede o trošku rychleji. No tak pojede trošku pomalejš. Takže dáme Hektora. A za to dáme 3 B-taxi. Což bude kapacita 150, čili o dost se to zvýší. Akorát ta rychlost bude menší, no, se nedá nic dělat. Já jsem tam dal reverse, ne? Tady nám valí v protisměru. Dobrý, tak. No ale myslím si, že bych mohl to samou soupravu, co máme tady. Jo, tam jsem dal tohleto. Jasně. Tak, na podívání je to sice krásný,
Ale je to těžký jak kráva. A zbytečně nákladní. Provozní náklady jsou 1,8 mega. Když se podíváme tady na to... No, 1,5, dobře, dobře, není to o tolik víc. A kapacita té soupravy je 132. Já myslím, že to nahradím tím stejným. Jo, ano, sice to vypadá hezky, neříkám, že ne, ale já si myslím, že bude lepší to nahradit opět. Já se omlouvám, že ty vlaky nahrazuju tak často, ale myslím si, že to je lepší. Tak, dýzlovku tady dáme teda tohle, ale já jsem tam dal reverse, tak proč tam není reverse? Tak, tím máme teda tady obměněný vozy na té hlavní trati, nebo na těch dvou hlavních tratích a můžeme tady teda udělat ty odbyt na cihly, což znamená, si tady uděláme to nejjednodušší, tedy silnici sem do Jeseníku. Tak, a tady mám nový zastávky, panečku, no jde, to jsou věci. Tak, v tom za chvilku už nevyznám, kolik toho je. Tak, cihly chtějí tady. A tady mám osobní, ne nákladní. Takže ono bude asi nejlepší, když to teda uděláme tady někde zhruba uprostřed. No, to není úplně uprostřed, tak tady. Jo, tak tady uděláme zastávku. A tady teda obětuju jeden baráček. Tady to nemáme napojený vůbec, nevím proč. Což sice teď není vůbec podstatný, ale proč to nenapojit, když už to tu dělám, že jo? Tak a ještě můžeme napojit takhle, když už teda příliš strmý sklon. Tak. No a tady uděláme teda nějakou nákladní stanici. Já tam udělám klidně tu větší, protože proč ne? Stejně tam možná budeme ještě dělat druhou trasu tady do té Bezručovy, nevím, uvidíme. A nebo tady dolů do Bukovice, i když to bude zase lepší udělat jinou trasu, tak ne, dáme tuhle tu obyčejnou stanici. A nebo ono je to jedno, můžu dát klidně tu větší, když tam bude jenom jedna linka, ono se prd stane. Tak dosáhneme, no dosáhneme, ale blbě dosáhneme. 73, takhle je to dražší, tak ji dáme sem. Takhle, hele, 30 tisíc a dosáhne tam. Takže to bude Bobrovník cíl na 2. Depo mám tady někde? Tady mám depo. Dobře, tak o depo se starat tím pádem nemusím, ale o trasu se musím postarat. Tady bych měl, ať mi tu silnici tady neměněj. Tak, zamknem.
Takže oni by to změnili a já bych tam měl pak pomalou silnici. A tady by to chtělo taky vyměnit. Jo, pardon, ale to není ta pravá silnice. Tak. Aspoň takhle kousek. Tam oni si to stejně změní, ale to je jedno. Tak a... Nemůžu dělat trasu. Odsuď. Semka. Bude to hezky oranžový. Tady naloží, dá čekat takhle, naložit pouze stavební materiál, tady nic. A bude to jeseník, jeseník, cihly. A bude to nákladní automobil, tak. No a já zatím sem pošlu jenom jedno autíčko, on stejně ten vlak, než sem vůbec dojede. Ještě počkáme. Tak, co se nám to tu objevilo, se rovnou můžeme podívat. Vůbec netuším. Aha, Tatra 147, v roce 1970, jo, dobře. Trošku pozdě, ale přece, no. No, každopádně ta je jenom na dřevo nebo na ocel. No a my tam asi nasadíme buď IFu, která by byla teda IFa na nějakých 20 cihel. A nebo tam můžu dát tadyhle Mercedes na 18. A nebo tady 813 na 50. Až nějak moc, dobře, jak asi tam dáme tu IFu. Asi tam dáme IFu skříňovou a bude to. Pryče. Tak, tady nám... No, ty barvičky jsou takový divný, jo. Já zkusím tu barvu změnit. Na světlejší oranžovou. Jo, to už je oranžová. Chce to prostě odstín. Ale takhle, ale ty cihly postrácíme, to nemá zadní sajtnu. Se mi nelíbí, hele, tak asi ji vyměním za splachtu, protože nechci postrácet cihly. Já bych tam samozřejmě mohl dát takhle s návěsem, který to uveze víc, jo, ale zatím to není potřeba, takže tam dáme splachtu. No, ten to aspoň nepostrácí. Sice na to neuvidíme, ale aspoň to nepostrácí. A ten tady hold bude čekat, protože a jelikož, jak říkám, vláček ještě vůbec. Jo, už jede aspoň, jo. Už aspoň jede. Z kopečka mu to bude dobře, horší, jestli to ubrzdí. Tak se aspoň podíváme na tu trať, když už jsme si ji postavili tady. Jak to vypadá. No hlavně pak bude teda chudák šplhat nahoru pěkně, když se podíváte na tu převýšení, to je obrovský převýšení. Tak je tady maximální sklon, který hra umožňuje. Což se samozřejmě určitě o dost větší než u reální železnice. Jo, do toho nám tady automatické ukládání trošku zasáhlo. No a za chvilku vyjedeme do tunelu teda, až to tady obkroužíme ten kus kopce.
Tenhle ten most bych měl nahradit asi. No, ono to je jedno. Stejně je tady ten v tom oblouku 90. Tak, už jsme minuli 90, takže můžeme zrychlit na tu 100. Víc ta lokomotiva nejede stejně. Tunel je trošku delší, pravda. No, není to tak strašný. No, při té 100 to ubíhá docela. No a teď pojedem dlouho, dlouho, než dojedem tamhle do... k té cihelně. No, ten most je takový divný, koukám, on je kus dolů, pak zase kus nahoru, to jsem teda postavil divný most. Měl být most rovně, a ne kus dolů, kus nahoru. Já vás si zbourám a postavím znova. Já vím, že je to zbytečný vyhazování peněz, ale mně se to prostě nelíbí, když to vypadá takhle divně, nereálně, jo. Takže já to tady prostě ubourám a postavím to znova a lépe. Tak, teď bude rovně, jak když střelí do zatáčky. Aspoň by měl být. Tak. Takže vláček nám tady valí. A až dojede, tak já bych mu pak, nebo tak respektive, až se vrátí zpátky, tak bych mu měl přidat vozy. Je takhle zbytečně zatáčka, ale ona tam být musí, tady kvůli té továrně. Takže první 100 nákladů kamene. Tady se nám už, no, 33, připravuje se pomalu. Teda moc ne, asi jenom z jednoho lomu počítám. No z obou, ale malinko. Ono to asi bude chtít časem tady dát víc vlaků než jenom jeden. Jo, přece jen ta trasa je delší a asi by to chtělo udělat výhybny a nasadit tam minimálně 2 vlaky a ne jenom jeden. Což asi můžeme udělat rovnou, že? Asi jo. Tak tam uděláme nějaký výhybny zase. Na nějakým rovnějším úseku, pokud možno. Tady mám rychle, že já tam udělám na třeba klidně i na těch 90, ať nemusí tolik zpomalovat ten vlak. Tak, semafory tam dáme. Nebo teda spíš návěstidla, semafory jsou pro silniční vozidla. Tak. Jo, hledal jsem to, ale dvousměrný, mělo to být jednosměrný, ale to už je jedno. No, a není to jedno. Tak, a ještě by to chtělo určitě další výhybnu, jedna je málo, jenže kde tady máme, že jo, všude, tak bude muset být v zatáčce, se nedá moc jako dělat, jo, s tím, ale. V tunelu dělat výhybnu, to je blbý, tam se blbě může k návěstidlům. Tady je most, takže tam se s výhybkou dost dobře nedostanu. Nic, no, tak bude v oblouku, no, nedá se svítit. No, tam bohužel neudělám takovou rychlost, tak tohle tady bude jenom 70. Tady ani na tu 70 se nedostaneme, no nic. No. Není to moc krátký, asi je, co?
Tak, nechci budovy, chci návěstidla. Tak, tady, ale jednosměrný jsem říkal. No a uděláme kopii toho vlaku. Takže mám jedno brýlovce. Základní vlak. Už jsem se lek, jestli jsem ho neposlal někam jinam, ale... Tady 61, to se sbírá teda pomalu, ale já doufám, že když tam bude stát ten vlak, že se ta výroba zrychlí trošku. Nebo výroba, spíš těžba kamene, tak. Tady je strašný svak, tady se ten vlak vykolejit, tak spadne až tady někam do údolí. Tak co, budete těžit trošku rychleji nebo nebudete? Nevypadá to zatím, co? To je docela smutný. Docela nějak v těch lomech se flákají, jo. Podívejte, jakou mají kapacitu. Ale... Ale nějak, která moc jim to nejde. Tady už nám čeká druhý váček. No jo, no, nějakým to nejde. Myslel, že se to rozjede. Ta těžba kamene a ono prd. Možná jsem moc daleko s tou stanicí od těch lomů, no, nevím. Tak, co cihelna? Cihelna nám tady pomalu vyrábí, ale za chvíli dojdou suroviny. Tady už máme... Jo, to už se autíčko už jednou dodal, už se vrátil. Ono se tam vejde 15 těch cihel, ono se tam nevejde 20. 15 se tam vejde. Tak, hele, karkné pilštyky se nám objevily. No a tady je 460 vlakový jednotky, který mě jsou teda taky k ničemu. Ale podíváme se na takovýho pilštyka, reálně bych ho tam asi nenasazoval, protože jsou to poměrně poruchová vozidla. Ale můžem se na to aspoň podívat, co nám to dává, pokud to najdu někde nějaký železniční depo. Teda. Jaké to má parametry? Tak, kde pak seš? Pilštyku, tady. No, 926, takže to je výkonově obdobné jako ten, ne pomeranč, ale to je čmelák, no. Jako čmelák, akorát, jo, sice je to jiný typ lokomotivy, ale... Ano. Poněkud poruchovější, tam má 64 tun, ten má mnohem větší hodnost, takže tohle je spíš na nákladní, ten plštyk by se hodil spíš na osobní nebo manipulační laky. Jako teoreticky můžeme ty plštyky nasadit na ty osobní vlaky, jo, místo toho, jo, protože jede rychleji, že jo. No, sice budou větší náklady oproti... kde seš? Aha, oni my už nemáme. My už nemáme Hektory. Už nemáme Hektory, jo. No. Má
máme, tak jsem trošku z toho zmaten, už jsem se zděsil, tyjo. Tady je dokonce těžší, 186 kN, no má nižší náklady provozní. 192 kN, to je obdobný, no. Tažná síla. Podíváme, odchytíme někde nějaký ten osobní vlak a podíváme se na to, jak rychle peláší. Protože to nám asi řekne hodně, musíme teda nějaký rozjetej. Tak, hele, tady mám ještě páru. Moment, tady teda jezdí pára a... Kolik tady? 193 tady toho čeká, ty brjo. Bych asi mohl ten vlak vylepšit, on už stejně určitě má nějaký svůj věk. Jelikož je tady těch prken mraky, tak já myslím, že tam můžeme dát klidně tady, hele. Tady lovce a k tomu nákladní jazy. Takže určitě tam budou teda nějaký na ty prkna. Tohle je na 15 100 km za hodinu, tenhle taky 100 km, no tohle je teda standard zéry, že jo? Myslím, ale... Tenhle je jenom 80, to tam... To se mi tam spát nechce, no, takže tam dáme asi tady ty klasiky na ty prkna. Ty uvezou 18. Uvezou 18 a ty boxkáry uvezou 15. Dobře, jak tam budeme vozit trošku víc, než pak zboží zpátky, a to je jedno. Takže raz, dva, tři. Nesmím přesáhnout, klidně tam dám 4, nesmím přesáhnout, ale délku stanice 160 metrů. Raz, dva, tři, 4. Jo, dobrý, takže to se vejde. Dobrý poměr výkonu, on by tam možná stačila i slabší lokomotiva, ale necháme tam tuhletu a uvidíme. Bože, bych tam nasadil a já tam možná můžu dát toho plštyka, ono to není zase... Jo, on poveze vlastně jenom 4 plný vagóny vždycky. Tak aspoň to využijem taky. A podíváme se na to hlavně. Tak. Tak. Už ho máme takhle v schématu červená se žlutým, širokým žlutým pruhem, což myslím teda, že na rok 71 ještě moc brzo. Já bych se musel podívat. Akorát máme lokomotivu ve vagonu, nevím proč. Nějak trošičku chyba. Já doufám, že až se to rozjede, že to bude lepší. Já tady mám to již zapauzováno. No, ale ten aspoň má svoje zvuky. Parádička. Krásná lokomotiva. I když, pravda, ne příliš kvalitní, jo. Řada, která se pak posléze představovala v ČKD na řadu 714. Právě z důvodu rychlého vyřazování českými drámy, jelikož s tím motorem byly problémy. No. Paráda. Tak, jaký to má poměr výkonu? Průměrný, ale dobrý. 70, no asi metrů 70 km za hodinu, úplně pohodička. Jo, tady se vyhýbáme s osobním vláčkem.
super. Krása. No, já myslím, že pro dnešek by to stačilo. Doufám, že ten díl se vám líbil. Já si myslím, že byl hezký. Určitě tady stavba takovýhle tratě a pár nových vozidel potěšilo. Příště vybereme zase něco dalšího. Nejspíš zase budeme pokračovat v rozvoji osobní sítě. Mějte se krásně, no. Příště zase ahoj.